Dobrý den. Hledáte dům k trvalému bydlení s perfektní dostupností do Prahy nebo třeba do Plzně? Nebo hledáte domky dva? Pokud ano, dál už hledat nemusíte. Já jsem Jiří Dráb, realitní makléř z kanceláře Remax Drive a zvu vás na prohlídku do Žebráku. Pojďte dál. Tak jak se vám Žebráci líbilo? Pokud ano, zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Ať vám nemusím říct, že už jsou domy prodané. Těším se na viděnou.